Jsme jenom roboti k vašim službám. Toto je 12. Je nová. Podíval se na mě. Pustil jsem vám pro uklidnění vzkaz od rodičů. Děkuju. Uklidňuje ho to. Parallel ya tu hicho. Feroz kokaro cuando yo sasasichi banchova. Jobb ikerunkai tahan Krypton. Que ansano yandra tinja. Que acha. Zpráva se cestou z Kryptonu na Zemi poškodila. Ale toto zbylo. Parallel ya tu. Máme tě radši než nebe, synku. Radši než naši zem. Náš domov brzy zanikne. Ale v srdci nás posiluje naděje. A ta naděje si ty, Kal-Ele. Hledali jsme ti v kosmu domov, kde bys nejvíc prospěl dobru. A naplnil ideál Kryptonu. To místo je Země. Zbytek toho vzkazu chybí. 14 zlomenin. Poškozen měchýř, ledvina, tlusté střevo, plíce. Ubohý Superman. Silná dávka žlutého slunce ho rychle postaví zpátky na nohy. Inženýre, mluv. Dopadl někam poblíž, ale nevím kam. Tak hledej dál.